pátek 11. března si odpoledne v kulturním zařízení Ostrava Jih Kátrio připomněli Mezinárodní den žen. Nacházíme se právě na celoměstské oslavě Mezinárodního dne žen, kterou pořádá a organizuje Městský výbor Komunistické strany Čech a Moravy v Ostravě. Oslavy Mezinárodního dne žen mají dlouholetou tradici. Každý rok se scházíme vždycky v tom týdnu kolem 8. března a společně se ženami oslavíme tento den, poděkujeme jí za práci, protože ženy jsou nedílnou součástí jak naší organizace, ale taky veškeré činnosti, kterou máme. Oslavy Mezinárodního dne žen zde probíhají každoročně. K nim neodmyslitelně patří pěkná hudba, tanec a dobrá zábava. Představili jsme kandidáta do Senátu pro podzimní volby náměstka hejtmana Moravskoslezského kraje Ivana Strachoně, který taky ženy pozdravil. Dále jsme připravili kulturní program, měl takové dva základní body. První bylo vystoupení bubenického tria žen o kulturního sdružení v Ostravě a druhé vystoupení byl pěvecký sbor Vysoké školy Baňské technické univerzity. Kromě toho máme připravenou pro ženu příjemnou taneční zábavu veselici, kde nám hraje živá hudba a jsme rádi, že její účast na těchto akcích má vzestupnou tendenci a dneska odhadujeme účast kolem 180 účastníků, samozřejmě mužů a žen. Každá žena dostala kytičku, každé ženě bylo poblahopřáno, no a některá dostala i políbení, řada z nich, řekl bych, že velká většina. Povedlo, dobře, no, hlavně, říkám, hlavně to VŠB, ty písničky. Minule jsme to byli taky a mají to čím dál lepší, rok od roku se to lepší. No tak my tady chodíme každý rok, jako, protože se nám to moc líbí, přišli jsme se pobavit, protože dneska už to je málo kde, aby se lidi ještě tak sešli a pobavili. No tak ti, jako ti zpěváci, ta Vysoká škola Baňská. Bylo pěkné, krásné, něco zvláštního, než vždycky bývá, něco jiného. Pokud s námi budou ženy, pokud ženy na tomto světě budou, potud budou ženy pořád arkyněmi života a potud celou dobu vždycky si zaslouží naše uznání, naše poděkování a náš vděk. Takže příští rok v týdnu kolem 8. března opět nashledanou. Zase se ženami, pravděpodobně i taky v tomto kulturním zařízení. Z Ostravy Eva Ilková.